Čau, to je tady ke Michal, vítám vás u 176. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle, jak jste ještě poznali z názvu, tak budeme, no teda začneme spíš zase stavět novou základnu předsunutou, tentokrát to bude základna lesa, nebo je to klasicky, jako jsem stavil do teďka, ale že to bylo na povrchu a tentokrát to udělám do podzemí, takže poprvé tady v té sérii budu stavět něco do podzemí, nějakou základnu, tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pondělí 3. dubna, teďka je 11 hodin dopoledne, čili momentík. Tak, stopky běží a no, uvidíme, jak to bude vypadat. Dnes tady to asi bude pravděpodobně, mám to víc plánu tady u té základy, takže to zrovna jde golem, výborně. Takže víme, že to furt funguje ta farma. Takže já mám to víc v plánu, takže tady to asi bude na víc dílů, počítám, že to třeba klidně těch 10 dílů dosáhne, tak si ještě pár, kolik tady mám kaktusů, už jsem tady dlouho nebyl. No, není to tolik jako mám vesleným, ale pár jich tam taky je. No a ta farma taky není hlavně tolik velká. Sleny máme větší. No, tak jo, čili no, uvidíme, jak to bude vypadat. Mám tam už připravený portál, cestu, ta už tam je celkem dlouho. Tenkrát jsem ji jednom díle ukazoval, když jsem ji tam postavil jako novinku za kamerou, takže nevím, kdy to bylo, ale myslím, že nějak na podzim dokonce ještě, tak jo. Jak pokud se to dneska občas bude malinko sekat, tak se na to omlouvám, je to tím, že tady teďka uploaduju video, uploaduju ten Hexy, ten první timelapse a jak jsem tam šel na průzkum tím jedním směrem a má to necelých 10 GB, uploadu už to někde od 7 a mám to právě 30% uploadnutý, takže to je zase celý den. Ale měl jsem chuť natočit se nekonečnou sérii, takže třeba teďka mám 40 FPS, takže si myslím, že to bude v pohodě. Tak jo. Že jsme v Nedru a já se potřebuji podívat, kde, který to je. Já už se to nepamatuju, takže tak. A já jsem si nechtěl dát pryč. To jsem možná mohl přibrat ještě další perly, no to je jedno. Takže základna v lese. Tady, dneska první opracované oudře, já se ještě musím skočit pro to. No 22.11. to už zachybilo to, jak jsem to dělal, to už taky z knihy uteklo, já se ještě musím udělat to čep, že dneska designovat nebudu, dneska budu jenom kopat. Uvažuji, že si neudělám timelapse, no to spíš jenom nějak prostříhám. Že timelapse byl teďka v minulém díle, pak bude teďka i ten timelapse, takže timelapse bych teďka neudělal, dneska bych to spíš udělal takovými prostřihy. No, tak jo. A ještě si musím udělat torče. Říkám, dneska nebudu designovat, čili bloky na design si brát nebudu, ale dneska budu vyloženě jenom kopat, takže dneska se stejně to dneska nestihnu si to všechno před vykopat, takže číslo bude na víc dílu. Počítám, že ještě minimálně i v příštím díle to budeme dělat. Tak, či já se tady to klidně všechno opracuju. Tak, no to jedno dřevo teda. No, 348 tyček. Dolů perlu, abych jsem si pro disky zrovna fakt můžu vzít ty perly, či jsem tady. Takže torče. Takhle, krásně 48 zrovna. Takže hop. Hop, jsem zvědavý, kolik jich bude. No, celkem slušný počet. To by mě to vždycky i mohlo stačit. Tak jo. Ale ještě teda si zajdu pro ty perly. Naberu si další stack. No. Budeme se moc na to vrhnout. Si zapamatuji, že tady je tato opracovaný oak dřevo a bude noc. Bude noc, takže já si ještě když už jsem byl v tom sklo, ale tady si vezmu těch 8, to mě bude stačit, 14 perel a jdeme znova do skladu, protože já jsem vám chtěl vzít postel. Teoreticky jako bychom se tam bez toho obešel, ale ne, vezmu si postel ještě. Čili zase zpátky do skladu, takový materní, to je zase po další době točím nekonečnou sérii, už to skoro měsíc bude, co jsem točil poslední díl, jak jsem byl v tom Nedru na tom průzkumu, takže jsem takový trošku zmatený. Teď přemýšlím, kde mám postel, teoreticky měla být tady, pokud se nepletu, tak si myslím, že jsem ji viděl tady, ano, je tady. Hop, máme postel. A tady už teďka konečně do toho nedrudu, takže ještě jednou. Torče mám, postel mám, jídlo mám, perly mám, nic víc nepotřebuju, krumpáč opravený mám.
Tak jdeme na to. Takže 4 minuty už zase v prčicích, já jsem se ještě nikam nedostal. No, 60 FPS. Takže opracované oak dřevo, nic. Nic, ale tady je výborně. A jo. Čekat. Tak. Já se budu chtít rozeběhnout, ale může se 6 FPS, kam se mi to bude dělat docela blbě. Dobra, už. 20 aspoň, 20 aspoň, já se to drží na těch 20. Gasta tady někde slyším, ještě se jenom dojím. Tak, dobré. No, a budeme... Uvidíme, jak to půjde. Nevím, na kolik dílů tady ta stavba bude, podle mě tak na... Říkám, na těch možná i 10 dílů to bude, si myslím. No, uvidíme. Byl jsem rád, že bychom to stihnul do save wake, 176. Jo, 176. díl, čili za ty 4 díly, no, musel bych hodně zahrát za kameru. No, jako dá. Není to problém to stihnout do save, ale... Byl bych rád, kdyby se to povedlo, ale... Nic se nezaručuju, fakt nevím, jak to bude na dlouho. Takže co je tady? Tady je mansion. Si pamatuju, že to je nejnovější cesta. Takže my to máme teda až na konec, jo. Tak jsem to vždycky nemusel dělat schody, mohl jsem to udělat křižovatku na té cestě, no to už je jedno. Přestavovat si to nebudu. Tak jo. No, tak uvidíme. Ale jako těším se ty, poprvé budu tady v té sérii stavět něco v podzemí. Něco většího, nepočítám ty koleje, nebo nějaký chodby. Ty se jsou třeba pod kravínem, to nepočítám, to jsou jenom takový mini. Ale... Tohle to, no, to už bude trošku větší, říkám, mám v hlavě, jak by to mohlo vypadat. Takhle prosušně tady tak dlouho irituje, to je tady ještě od té doby, co jsem se zůstavil, protože tady je nedrpevnost někde, no jasně, tady je nedrpevnost a od tady od tenkrát vydr skeleton. Nebo normální skeleton, teď už nevím, ale prostě zabil jsem ho tady, zahodil jsem tu kost, nepotřeboval jsem ji a jak tady nejsem v těch čancích, tak se takhle zlišně jde spawnula. Mě on zajímalo, jestli vždycky, když pokažíš tady odteď odejdu, jestli se ten čas na respawn resetuje, nebo jestli to, ještě jsem tady nebyl ani 5 minut v těch čancích, že se tady ještě respawnul. Tak, a jsme tady. Čej. Já se vyspím, rovnou, a tu postavu si tady aj nechám. Tak, výborně, jinak pokud by to někoho zajímalo, tak... Kde to je? Ten papír s těmi souřadnicovými resty, že tady mám napsaný souřadnice domů, čili doma jsou souřadnice X361 a Z244, takže kdyby to někoho zajímalo, jak daleko zhruba jsem, tak si to můžete porovnat, říkám. Doma je... X361 a Z244, oboje je kladný, takže nějakých cirka 6000 bloků jsem od domova. Jenom tak, kdyby to někoho zajímalo. Tak jo. A portál taky později přesunu dolů, do podzemí. To bych chtěl propojit s tou základnou, tady vyloženě fakt bude jenom vstup. Který už teďka nad tím tak přemýšlím, jak bych mohl teoreticky udělat na pistony. A to musel se jmenovat v příští... Jo, to udělal na pistoli, já to musel se jmenovat v příštím díle. No, čili tady takhle bych udělal vstup, tady bych se to malinko skopnul. A když tak nad tím přemýšlím, tak já si tady skopnu ten strom. A ještě si tady udělám truhly dvě. A krafták. Další krafták, můj 300 milionový krafták. Tak, ať to opadá. Je to ještě spojený tady. A jinak už nikde ne. Čili to opadá, třeba si tady udělám ještě v rychlosti tohle. Tak. A nám se to dáme k té posteli. Tady budu kopat, že tady to být nemůže. Tak. Popracovat. Já si udělám novou double chestu. Ono těch šutrů potom bude hodně, takže... kam ji dáme, dám ji třeba tady takhle. Tak. A to můžu dát třeba sem. Tak. Takže já se to teďka jdu skopnout. A ten portál tady sebe překáže, co? Skopnu to tady o tu úroveň a sakra. Už to tady načítá, jak to tady jako tady docela slušně se seka. Tak. Čili říkám, tady to rychlosti skopnu jenom, tady se takhle uděláme.
Trošku prosto, ale ještě bych možná mohl schopnout tohleto. Co to tady neplete. Písek potom půjde samozřejmě do výpalovny. Tak, no, no zase skoro tak zprávy. Je hrozně nějaký číslo naskakuje. No, už musím říkat, co to je s těma žlutýma nohama, on to je své pice. No. Pěkný prostor. Tak, a teďka přemýšlím, mám to udělat ty schody takhle rovně, nebo je mám udělat tady tím směrem? Přemýšlím, počkej, já se tady jdu podívat někam nahoru, asi sem, jak ono to tady vypadá, jakým směrem budu mít víc prostoru. Ježišmarja, mám si utačovou lopatu a ono to tíží aj to listí. A klidně jak to bylo, pokud se nepletu. Takže, když bych to udělal tady tím směrem, tak tady je přímo hora. Když to udělám tamhle tím sakra. A když to udělám tamhle tím směrem, tak co tam je? Víte co? Já jsem přišel tak na tu břízu, to možná bude ještě jednodušší. Tak? Tak tady tím směrem by mě to vždycky mohla překážet ta řeka, když abych to mohl udělat trošku hlouběji, co je tamhle tajga. To ani nevím, kdy jsem tady byl popravdě, jestli jsem tady vůbec někdy byl. No, pěkná hudba nám začíná hrát. Říká, tady možná se týdce mohl vyhnout, by jsem to udělal do hloubky. Teďka právě přemýšlím, já to udělat tímhle tím směrem nebo tímhle tím směrem. Teď mám dilema. Jakým směrem to udělat? Co je to tamhle to červený? A mi co bylo? Viděl jsem to. Jo, to je jenom kytka. Vidíte tam v tom rohu? Teďka mám zhruba u rohu videa. Jaja. Já se tady takhle udělám screen, to vypadá dobře. No, takhle si udělám screen a to dám jako náhled nějak toho do dílu. Tak jo. Já jsem úplně, jak je hluboká ta řeka. Je to schodiště, nechci mít dlouhý. Já bych ho chtěl tak nějak maximálně, já nevím. 20-30 bloků je to, jak máme se zakrýnem na large bar. Jak je tady to hluboký, tu a to je hluboký. A tady je ještě nějaká kývka ke všemu. Co to tu zase je? Aha. Kývka. Kývku nechci. Ale že tam slyším pavouka o zombie. Čili tady to je hluboký zhruba jak? No tady je 57 to. A na povrchu je kolik? Tady je 63 no. Není to tak hluboký. Víš, já tu kytku potřebovat nebudu, či já tady tu kytku někam vrátím zpátky třeba sem. Tak tady to nám opadalo už. No tak, 12 minut v prčicích, ještě jsem na ní začal kopat, no to je radost. Je co? Jsem si rozvrhnul, on tady ten portál později nebude, já ho potom přesunu. Ke konci, až to budu mít hotový, já budu mít nějaké rozvržené místnosti, jak ho přesunu. Takže ono toto... Když ten nějak by to mohlo překážet na ten redstone, ta řeka. Víte co, já to udělám tady tím směrem takhle dozadu, ale... Tady je teda 63, čili já bych to vykopal... Kolik bychom to dali, 20 bloků do podzemí? Čili když tady je 63, tak tam by bylo dole 43. Víte co, já tam do 40. Jo, dáme to do 40, tak jo. Takže, jdeme na to, jdeme to vykopat rychlosti. Jak to uděláme široký? 4 ty schody? Jo, uděláme to 4 široký. Když mě vadí, jak to kope rychle. Tak. Že tady to odkopnu nahoře. Dobrý, už jsem konečně na nějakým pořádným. Tak a teďka tady začneme zakousávat postupně. No tady to říkám, designovat to budeme až nakonec. Nejdřív když si to budu ti vykopat. Design bude až nakonec. Tak, tady to dokopeme. Ale železo. Já si pozbírám ty bloky, kdyby se mi to vždycky později mohli hodit ještě na něco, když nevím na co. Tak a tady už můžeme konečně kopat, čím tady nekope 50 bloků za vteřinu. Občas to letu, že jsem tu lopatu udělal takhle rychle. Pak protože to vykopnou třeba 1-2 bloky a vykopím tady 10, tak začne jít celkem otravný. To se měl třeba udělat jenom efficient 4, ne 5. Tak, sebral jsem to, jo, sebral. Tak. A dáme třeba tady ten. Oh, tu mám ty torče, perly nepotřebuju, takže takhle si dáme bloky a takhle si dáme torče. Tak.
No, portál furt slyším. Teď se už jenom trošku slyším. Takže tady je 55, já jsem říkal do 40, co? Takže ještě kousek. No, jinak. Říkám, že se nám tady ten projekt bude líbit. Doufám, že se vám potom bude líbit i ve výsledku. Mám už zhruba představu, jak by to mohlo vypadat. Takže. Doufám, že to hnedka nezahodíte. Že. Víš, to ne. Jako tady to série je jedna z nejoblíbenějších na mém kanále, ne úplně nejoblíbenější, takže. Myslím, že to bude v pohodě. Tak, že tady to jenom dokopu v rychlosti a. No. Třeba tady 50, takže ještě nějakých 9 bloků a budeme tam. 90. Tak já uděláme to do těch 40, keď. Ať můžeme když tak potom teoreticky kopat ještě trošku níž, ať můžeme kopat i nahoru. By to nebylo jenom jedný úrovně těch 40 pánů, to udělá to aspoň nevím, dvou, tří úrovňový minimálně. Tak, určitě se modíme další torči a pokračujeme. Tady je 48, ještě kousek. No to jde rychle s tím krumpáčem. On co tam na sobě má, on tam má. No taky efficiency 5, že v podstatě ho můžu držet a jít. To je skoro instantní. Já tam se to nechtěl odkopnout, takže tak. Nevím, proč tam ty bloky dávám, stejně to budu všechno ještě blok odkopávat, a to už udělám za kamenou. A taky za kamenou zase přinesu nějaké věci na design, pravděpodobně asi dřevo nějaký zase. Ale můžu to zakombinovat i s tom, protože asi tam někde zombie. Což jako na kejchku se mi moc narážet nechce, protože to mě skřížilo plány. Tak. Čo, počkat, že tohle můžu zakopat, tohle můžu zakopat a tohle odkopat ještě. Jo, počkat, to všem tady takhle musí být tohleto, ať mě to nemáte. Prosím, že nenáte někde na kývku, že to bude v pohodě. Když mám možná na nějaký narazím, až budu dělat samotné místnosti, že? Nebo chodby. To ještě uvidíme. Tak. Sakra. Chtěl, co mi se klamíš. Tak, dobré. Tady si se budu nahoře ty šutry, tak, čili tady je kolik, tady je, ale 39, už budu koncový překop, takže, tady, no, zajímavý. Už dá se vypnout ty souřadnice a teďka bych chtěl nejdřív nějakou chodbu. Chodbu nebo už místnost, teďka přemýšlím. Já se jako po trošku chodbu, nemusí být moc dlouhá, uděláme ji třeba nejen 10 bloků, takže tady to je. Jak bude ještě schoda, že to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a jsem v jeskyni. Takže já jdu v rychlosti prosvítit, hele zombíci, tu tady jich je, dva. Ale co mi to zrovna začne sekat? No tak. Ježišmar, ještě tady ten blbec tady chyběl na nic, tak. Pojď sem. Fuh, já jsem se ulehtil, taková šedivá, hnusnej, takový šedivý hnusnej ksicht jsem přišel. Jo, a tohle se mi moc nelíbí, takže. A jak já si tady takhle vyskytnu z toho radnice, necháme si to zase na nějaký resty a tady to zastavím. Tak a musím si pamatovat, že tady. To vždycky to tady můžu nechat i takhle odhalený ten jeden blok a jak vidíte, tam je prostě takhle díra. No a tohoto bychom teoreticky mohli, nevím, teďka jsem zapomněl kolik to mám, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, takže tak 10. A to jsem nechtěl. Či takhle nějak vysoký bych to chtěl a rychlosti si to odklipu a zkusím už něco na design. Zkusím už něco tady předpřipravit, krásně jsem to odhad.
Nepočítal jsem si to, jenom jsem si to odhad. Kdyby to třeba mohlo být. Jako odhadnout 10 bloků, zase takový problém není. Když vám to máte ten si, tak to je v pohodě. Většinou se jí trefíte, takže. Tak. No, čili tady to máme. Teďka vezmu tady ten vršek ještě. No, to vždycky tady mohla být zase nějaká chodba, již. A ne. To ještě uvidím, jak tu hezky se přetransformuju, ale zatím bych to takhle nechal. Čili to jsme měli takhle. OK. Tady to zatím takhle zaděláme. Takže tu máme takhle chodbu a venku je noc, ale se bojím, aby něco neřešil nějaký creeper, že ten by mě teoreticky mohl pomoct. Tak. Čekaj, jsem udělal nějakou prvotní místnost. Počkejte, tady to se ještě takhle zaházím zatím. Čekaj, jsem si tam udělal nějakou místnost. Dejme tomu, že si ještě odkopnu tenhle jeden blok a z toho už povede ta místnost, takže a vyloženě chodba byla 10 bloků, tak jo. Že to jsme měli takhle. To vždycky si tady zase můžu udělat vodopády, jako máme se zvyklým v Large Biomes, to není žádný problém. No, 20 minut na to číno, takže sakra. Ale to bych měl dokonce dropl mrkev, nice. Tak, a jaká místnost, takže půl počítat tady ty bloky, to je vlastně jak široký. 1, 2, 3, 4, OK. 5, 6, čili v podstatě ještě odkopat 10 bloků. Čili to by bylo 1, 2, 3, 4, 5, 6, sakra, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, a to samé na druhou stranu, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, zase překontrolovat, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tak jo. Čili nějak takto. A teďka to je teda 10 a 10 to je 20 a 1, 2, 3, 4, takže 24, takže teďka se 24 dozadu. Jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, torč, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, jsem tu. To bylo ohromný. Teďka 24 tam tím směrem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, torč, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, tak jsem tu a zase slyším někde zombíka, vykaz jsme měli teoreticky jenom sem. Do prčic, no ještě nám vždycky všemu trhuji na nulu, pakov. A nic, děláme most. No, zajímavá trhina. Určitě se mi zase někdy proskouma. Taková úzká, rovná, trošku mi to připomíná to, co máme s Lenim. To, co jsme měli s Lenim, jak jsme jim představili. Ty krása, přejmě to jsem nějak daleko. No víš, já jsem se prokopoval teprve tam, ale to ještě ne. Za to vždycky mohu zapamatovat souřadnice, no to už je jedno. Tak já nelaguj teďka. Nice, tě je takhle velký, no ty krása, to vykopá bude sranda. Díky bohu, aspoň tam je ta trhina. No nic, děti, já si myslím, že teďka vykopu si tady to, či já si myslím, že udělám asi první střih, vykopu si to a ozvu se, až to budu mít vykopaný, tak jo, čili za momentík jsem tady. Tak jo, jenom naskok zpátky, vidíte, mám to vykopaný zhruba pod tu trhinu a ještě jsem tady takhle objel strop, takhle okraje, takže teďka mě zbývá vykopat strop a potom ještě tohle to všechno. No, jinak je to asi teda nějakých necelých 10 minut, co jsem to
vypnu a tady jsem vyhodil ty věci z těch zombíků a z těch skeletonů, koukám, kosti už se spawnuly, šípil asi za chvilku taky, že jsem se zahazoval nějak po sobě, jinak už jsem si byl jednou nahoru vyndat věci, takže... No, ty šípy nepotřebuju, mám tady stack a mám infinity, takže... No, vidíte, už tam nejsou. Takže vám to klidně můžu jít ukázat, co už jsem tady vykopal, no. A já jdu zase pokračovat, říkám, to asi 10 minut, co jsem to vypnul, to natáčení a... S tím krupa, tady jsem ještě tady hodil ty zombíky, to koukám ještě jeden spawnu, že tady takhle vidíte, co už tady všechno mám. A já jdu zase pokračovat, tak čili zase tentokrát asi až to bude úplně hotový, tak i ty stropy a to, tak se lezu tak, čili za momentík jsem zase tady. Tak jo, jsem zpátky, mám to teda už vykopaný definitivně, takže já to teďka půjdu ukázat, já si sem ještě vyskládám věci. Ha, a plná truhla, no to je radost. Tak jo, čili já půjdu takhle dolů, jinak... Mě jsem dával ještě fotku na Facebook, na své stránky, takže tu není, určitě se pejte a dejte si tam ten like, vyplatí se vám to a... Tada, takhle to vypadá, tady ty koble, jak tady jsou, tak to je ta trhlina. Čili to jsem takhle zadělal, tady jenom ještě se na mě vysypával štěr, chce pojďte, kolik tady zase bylo, takže já jsem takhle plázum torči, vytěžím si železo. Všechno si ho vytěžím a zadělám tu díru. Nebudu ji vyplňovat, jenom proto jsem sem dal tu torči, aby se tady nic nespawnovalo, ale... Jak to tady už takhle nechám, tak jo. Čili tohle to si skopnu asi zpátky. No, takže... A tu torči posunu, že tady budu dávat ty bloky. Je ta torče, asi mám už. Máme takhle a třeba ještě táme takhle. Tak. Čili to jsme měli, říkám, táme jak jsou ty kobly, jak to tam byla ta trhlina, takže takhle to tam vypadá ve finále, takhle velký. Ukažte, jenom ještě. Ale jo, takhle to bude stačit. Je to v prostředku, takže je důležitý a no. Já to asi teda pro dnešek ukončím, tenhle ten díl nahrávám už zase ty jo. Skoro někde tamhle, tyjo. Kolik to začínám? V 11? Ty krásou, čili teďka je 12, takže zase už nějakou hodinu to točím ten díl, takže teď se to asi tady pro dnešek ukončím, že to takhle bude stačit už. Čemu, kolik ten díl má dohromady? Momentík. Raps videa, takže tady to a tohleto, tady to teďka točím, takže to je dobrý, takže... Kolik to má? Ty dvě předchozí mají. Dohromady 25, že já si myslím, že tady to asi můžu už ukončit. No, v příštím díle v tom budeme pokračovat a možná ještě něco nahrám za kamerou, to ještě uvidím, jak budu čas a jak se mi taky do toho bude chtít. Teďka mám kopání zase na chvíli dost. Vykopali jsme toho celkem dost, si myslím, tak jo. Čili já to tam pro dnešek ukončím, děkuji vám za shrnutí, hlavně se vám video líbilo, pokud tam zapomeňte ohodnotit, rád se vaše hodnocení přečtu. V příštím díle tady budeme určitě pokračovat a zase tam někdy u dalšího dílu. Ahoj.